dnešního videa. Dnešní video bude gymnastika, kterou vlastně vůbec neumím. A dělám to v malém pokoji, takže jako pardon. Nevím. Jo, a kdybych něco neuměla, tak prosím respektujte to, že se to učím a prostě, že nejsem ještě slavná gymnastka, prosím. A jdeme na to. Já si tady něco odkopnu. A první cvik bude... prosím, ať to vidíte. Bude pro vás. Roštěp. A pro vás na druhou nohu. Au! Jau! Sakra. Úplně nic, v pohodě. A další cvik. A to bude hvězda. V tomhle pokojičku. Já to mám rozdělené. Mám rychlou, střední a pomalou. Takže vám to zkusím ukázat. Nejdřív to rychlou. Z toho jste nic neviděli asi. Střední. Už dělám ještě jednou. A pomalá. Počkat. Ještě jednou. Se nějak nedaří. Předtím se mi dařilo. To je jedno. Tak ještě jednou. Rychlá. Rychlá. Střední. A pomalá. Takže teď zkusím randát, ale vůbec ho neumím. Možná jenom trošku, ale to je jenom trošku. Nemám tady na to prostor se rozběhnout, takže jako... Naposled. Ježiši Maria. No nic, zkusím takový ten poloviční přemet. Třeba to přemet ani není, ale tak jako pokusím se. Někdo tomu přemet neříká, ale já zrovna jo. Na to bacha. Ty vogo. Dobrý. Jo. Jo. Teď jsem to zkusila po jedné noze a málem jsem si ji zlomila. Zub, ale od lega. Ještě jednou. Naposled. No nic. Teď zkusím most ze stoje, ale na to si vezmu pomocníka. A ten pomocník je matrač. Tak si ji dám pryč a zkusím to bez ní. Tak tady úplně... Jo. To nemáš hlad? Ne, nemám hlad. Nic nejedla? Ne, Tam je ta dobrá pizza. já nechci. Co ti nesnědli? Já nechci. Pardon, to byla mamka.
Au. Nic, ještě jednou. Zkusím. Tak, jakože... Teď se zvednout. Jo! Neumím se zvednout. Z druhé strany. To bylo dobrý. Teď to zkusím bez pomocníka. Tím myslím matračku. Zkusím to bez ní. Fakt se bojím. Jakobe. Dobrý. Au. Zkusím to ještě naposled. Jako znova moc dobrý, ale jinak mi to vůbec nejde. Ne. Říkám, že mi to nejde. Jak už jsem říkala, respektujte to, že se to učím. Kdyby někdo znal ještě nějaký cvik, mi určitě pište. Já ho třeba zkusím, i když ho vůbec neumím, ale vyzkouším ho, budu se ho učit a takhle. Třeba Araba vůbec neumím, takže to tam nepište. Jo, kdyby se ti video líbilo, dej like, pokud se ti nelíbilo, dej dislike a pokud se ti líbilo hodně, můžeš odebírat a můžeš toto video sdílet mezi svými kamarády. Já se s tebou loučím. Jsem na něco zapomněl. Zlatý hřeb večera, protože je večer, zkusíme placku. Takže jako... Vám to ukážu klidně takhle. Au, jo. Au, moje nohy.